Čau čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem zase v Bratislavě a mám v plánu skočit tady z hradu. Je tam takovej gap do Bengu. Je to hodně velký, byl jsem tam minule s Vivi se kouknout a říkal jsem si, že to by mohlo jít. A dneska je ten den, kdy bych to chtěl dát, takže vylezeme tamhle na hrad a tam je ten spot. Takže vidíme se tam. Držte mi palce. Tak už jsem tady s gangom, s natáčecí crew a teď musíme vystoupat all the way up. No, nebudu vám lhát, tluče mi srdce jako prase. On rána nad tím přemýšlím, nemůžu se pořádně soustředit na nic, než na to, že dneska budu skákat celkem crazy gap. Nejhorší je, že na pravé straně toho gapu je totální díra, takže se nesmí stát žádnej fuck up, že bych spadl doprava, protože to už bychom se asi neviděli na tomhle YouTube kanále, ale jsme skoro tam, jdem na to. No, tak už je to tady přede mnou. Jsem, dá se říct, tak minutu od toho, kdy se začnu fakt hodně bát, protože tohle není vůbec sranda. Dá se říct, že je to tak dvoumetrový drop, ale nadá se říct úzkou bednu a na pravé straně je asi 20-metrový spád, takže no, tamhle to je, jdeme na to. Právě jsem se po dropovat ze zhora do tohohle precision a pak nevím co. Každopádně tamhle se nedá vylíz, kámo, že to budeme mít trošku těžší natočit, ale jdem se nahoru kouknout, protože už teď se mi chce brečet. Kámo, ti to ľudia na tribuně. Zest, drop. Tak, my jdeme dolů to očekovat, protože musíme najít nějaký angle, odkud to budeme točit. A jak vidíte tady za mnou, to už je, ale je tam nějaký zábradlí, že nemůžeš jít nahoru, takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně koukám na ten drop a hodně se mi svírá žaludek. No, to je ten drop, to je ono. Odtamtať to dopadne toho Bengu, ale musíme se dostat tamhle nahoru a tady je zázvora, takže uvidíme. No a my se musíme dostat přes tohle nahoru a tam je ten drop. No, tohle je ten drop. To, není to úplně crazy, ale ten zlom tady je hodně crazy. Je trošku. Kamo, natož tam ten drop, keď si dol. No, takhle úzký to je, to tak 2 metry. A z toho dropnu sem a někam odjedu. Prostě send it. Tady tohle lajkuju už teď hned, protože teď riskuju víc, než bych chtěl, ale hranice se mají posouvat, takže let's get it. Tak jdeme tady s chábrem nahoru, bude mě točit ze zhora a kluci budou dole, ty budou točit ze zdola. No, nejhorší na tom je, že musíme být rychlí, nemám moc pokusů, nemůžu si to nějak vyzkoušet, protože je tady hodně lidí a jsi prostě na bratislavském hradu, takže je možný, že nás můžou hodně lehce vyhodit, takže musíme být rychlí. Žádný pušit, prostě send it, prostě. Buď anebo.
anebo. Buď anebo, jdeme na to. Yes. Ještě, ještě. Tamhle na ten druhý roh. A sedni si, sedni. Já prostě se rozjížděl a tam nevidíš nic prostě, jenom nevidíš nic. Kámo, já říkám, kámo, to byl mnohem větší drop, než jsem myslel, kámo. Ono to nevypadá, ale najednou, kámo, já jenom, kámo, jenom já úplně hořím teď. Ty vole. Yes. Co na to říkáš, Zezera? Díky moc, kluci. Teď jsem viděl ten klip. Normálně to byl takovej prostě... To byl prostě jenom pád a prostě... jsem jenom doufal, že mě ty nohy udržej. Já jsem vytrhnul. Cože jsi říkal? První klip mě. Jo, takhle začínáme den. Jo, no to je pravda, tohle byl první klip. Vlastně jediný co, tak byl warm-up to, že jsme vylezli asi 1000 schodů sem. Ale takhle začalo tohle video, no, takže teď půjdeme dál do města a dáme už jenom nějaký menší spoty. Takže Míšo tu blázní a chce si tady dát sérec. To je výhled. No a mě stále nepřestalo bušet srdce. Doufám, že už jste to dávno likely, poslali svým kámošům, protože tohle byl hodně velký hec a dlouho jsem takovýhle feeling nezažil a jsem hrozně rád, že jsem skonal zase svůj strach a překonal prostě tady hradby bratislavské. Co, zkusíš nějaký helikopter? No, vraj backup, tak vyskytám tě jede. Tak pojď, dej backup. Počkej, já si taky půjdu na lepší angle. Půjdu tady vedle kameramana. What's up? Tak si pojď. No. To je blázínek.
To je blázínek, viděl jsi, jak si to tam šupal, jak si tam driftoval potom. Váno. To je, ty jsi normální blázen, jak si tam driftuješ, to je ještě, ty drifty byly ještě víc heavy než všechno. Šmíky. Čo, ještě nás to zkusit? Hej, hej, já bombím tam tak rychle, že tu trojku, ke tam bíliš. Trojku? Zatočím takku. Dávej, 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 tři. No. Yes, Mišo, yes. Dneska normálně šredíme prostě Bratislavský hrad. Jak je tohle možné? Jak je tohle možné? Tak jsme tady dole pod hradem a tady jsou různé spoty. Tady je takovejhle bank. Tamhle dole taky. Takže dáme nějaký klípky tady na bankách. Takže Míšo má dneska taky dropovací období. Jak jinak, když jsme začali mega dropem. Takže tady z krenku drop inek. Mňam. Dneska dropujem, co? Je, jsi ma vyhecoval. Dneska tancujeme na hradbách. Yeah. Bang bang, drop in day. Kecání. Yes. No a ještě tady vidím takovýhle gap do wallridu. Tak si dáme ještě gap do wallridu. Dneska těch gapů není málo. Tak jsme dole, jsme v centru a máme tady takovýhle spot. Tak si s Míšou dáme nějaký back to back, baby. Let's get it. No, nepadl. Oh. To bylo jen tak tak tím předním, kámo. Ale dám ještě něco na tom. Jo. Yeah. Fanoušky, you already know. Oh. Tak teď byli zas... No jo, Míšo musel začít, abych to dal. Týpek tam tu berák to tam. Tak jo. Tak jo, Míša si jde natočit nějaký crazy banger do videa na tom. A my se vidíme na dalším spotu. Už se nám stmívá, ale stejně něco vymyslíme. Co na to říkáš, na tenhle spot? Že je to další spotěný spot. Spotěný spot? A bude spotěný, protože je to škola, vypadá to, že je ještě otevřená. Dáme si nějaký ilegální back to back. Takže si dáme ilegální back to back. Já jsem to malem neukončíloval. To bylo úplně... Yes. Mám dneska nějaký... Už ty nohy dneska nefungujou. Čekal jsem největší drop a dopadl jsem jak do sedačky. Ne, já jsem. Pěkně, chlapci. Já dneska fakt jenom dropujem. Hej, mám dropovaný. Mám úplně ruce tak vytahaný, nohy. Ale tohle nebyl tak velký drop, ale už to cítím, už to cítím. Top. Yes. Máme tady další rail, takovejhle malinký. Co, vytáhneme světla už, nebo to ještě nějak dáme? Zkusíme to ještě nějak dát. Takovýhle profesionálové jsou tady
Kamo, on je to úplně jenom černé a vidím jenom to, že máme světlo normálně na spot. Top! Tak dáme backup? Dobrý si to. Já dám ještě backlip do serky, ještě krásně na druhou stranu. Back. Bam. Yes. To byl takovej rychlík, to byla pam pam pam. Já jsem tam dal fižajmu. Dobré, dobré. Byl schopný. Světelný muži. Tady máme celkem velký rail. Tak mu dáme board slidík. Bonus. Bonus. Co si myslíš o tomto? No, nelíbilo se mi to v tom board slideu, ale v pohodě. Ještě tady máme takovýhle schody, tak je hitneme. Když už jsme venku a spoty jsou, tak musí být i záběry. Ahaha, moje holeň. Jak už je tma, tak jsem nějak tu desku neviděl, ale ještě jeden. No, a tady tímhle ukončím tohle video. Vždycky něco musí, já když mluvím. No, tímhle ukončím tohle video. Doufám, že se vám to líbilo, dneska jsem se hodně vyhecoval na tohle video. Takovejhle crazy hradební drop. Hradební speciál. Hradební speciál v Bratislavě. Že díky, že koukáte na moje vlogy, baví mě to pro vás tvořit a napište mi do komentářů třeba nějaký calling the shots na nějaký triky nebo do jakého skateparku se mám podívat. Prostě napište mi, co byste ode mě chtěli vidět a já se budu snažit vám to natočit. Takže díky, čau, nezapomeň like a subscribe. A máme tam i členství za nějaký 2 eura nebo 50 korun. Jsou tam videa dřív a budou tam i nějaký soutěže, takže kdybyste chtěli, můžete mě takhle podpořit. Čego. Wow.